Ten výstřel, který bude následovat za chvíli, vyjde z pistole, kterou ve své ruce přijímá paní místostarostka města Sázava, tak tedy važte si toho, protože to nebude tak ledajaký výstřel. 4, 3, 2, 1. Pod ním závody odráženel, tak prosím připravit tímto směrem. Místo druhé, tým Energie v prášku. Lucie Hojdová. A jednička tu dnes bere pro Ghost Junior tým Anna Kudláčková. Ceny samozřejmě předává vedoucí úseku technické obsluhy výroby Kavalír Glas sklárny pan Jaroslav Kovačka. Děkujeme, no a ještě jednou se podíváme na ty dámy, které jsou místo třetí Alexandra Strnodová, dvojka Lucie Hojdová a první místo Anna Kudláčková. Gratulace.
muži, nová jízda, třetí místo. A přátelé, tedy máme všechno.